Jindra pod tlakem, Tadeáš Jakubce ale poradil si a Karlovka může jít do přečíslení 3-2. A je to gól! 7. minuta utkání a Univerzita Karlova se dostává do vedení, konkrétně v čase 6-17. No a je to David Jindra, který se počínal výborně v této individuální situaci, přebruslil obránce Masarykovy univerzity a posílá Karlovku do vedení v rozhodujícím třetím duelu čtvrtfinálové série. Univerzita Karlova tady vede nad Masarykovou univerzitou Brno 1-0. Tady ještě celá situace z opakovaného záběru a parádní zakončení backhandem v podání Davida Jindry. David Jindra zůstává na vrchu a to je gól! Tak jsem to nestihl doříct a v čase 12.34 se prosazuje Samuel Kucharčík a je to již 2-0 a velkou zásluhu na tom má také jeden z jeho spoluhráčů. Teď si nejsem přesně jistý, jestli to byl David Hradil nebo Adam Klad, ale byla tam parádní krosová přehrávka přes osu hřiště, kterou dokázal Samuel Kucharčík velice dobře využít. A parádní ranou, tady to vidíte ještě jednou, překonal do horního patra branky Daniela Šemberu. Teď tedy Masarykova univerzita již v šesti, no a celou situaci může rozhodnout David Wolf a je to 3-0, čas 58.38 a David Wolf celou situaci vyřešil naprosto ideálně a Karlovka vede 3-0 a míří do semifinále. Vidíte zklamané hráče Masarykovy univerzity, kterým se ale vůbec teď nepovedlo udržet kotouč na svých hokejkách. Získal ho David Wolf a střílí rozhodující branku, kdy tedy Univerzita Karlova vede v 59. minutě nad Masarykovou univerzitou 3-0 a je to David Wolf, který si tedy připisuje třetí branku v této sérii. No a máme tu konec a vidíme, že již ani Tadeáš Jakubec, který celou dobu věřil tomu, že by Masaryková univerzita mohla z tohoto duelu být jako vítězná, už nenapadá. A můžete vidět slavící hráče Karlovy univerzity UK Kings Prague, kteří postupují do semifinále po té, co vítězí ve třetím rozhodujícím duelu 3-0 a jednoznačně tedy si za toto utkání zasluhují postup do další fáze playoff univerzitní ligy ledního hokeje.